Čau. Já jsem Dan, zdravím vás z Thajska. Momentálně se nacházím stále v Chumponu na mém ubytování a rozhodl jsem se nakonec, že pojedu do Bangkoku. Pojedu do Bangkoku ve 2 hodiny 30 minut ráno, to znamená za 2 hodiny. A rozhodl jsem se, že si koupím ten nejlevnější lístek, zkusíme tu nejlevnější, nejhorší třídu, co si můžete v thajském vlaku koupit a zkusíme si, jak cestují tady normální, obyčejní lidé. Cesta do Bangkoku by měla trvat zhruba 8 hodin a já vám dneska ukážu, jak to bude vypadat. Takže pojďte se mnou, jdeme na to. Já jsem se rychle ještě osprchoval, vyčistil jsem si zuby, protože myslím si, že ten pocit čistoty a ten pocit toho, že jsem voňavej a prostě umytej, bude super, protože následujících 8 hodin bez klimatizace si myslím, že se pěkně zapotím. A dostanu se na své ubytování v Bangkoku nejdřív okolo 2 hodiny odpoledne, takže asi to bude dlouhá cesta, ale já pevně věřím a doufám, že to přežiju a že z toho hlavně užiju. Takže můžeme jít na to a vyrážíme. Dokážu si představit, že spousta z vás se teď klepe na čelo a říká si: Dane, ty jsi totální magor, proč se z minuty na minutu rozhodl jet tímhle nočním vlakem? A moje odpověď na to je následující. Já jsem hrozně spontánní člověk, vy, co mě neznáte, tak já se dokážu rozhodnout z minuty na minutu a odjet úplně dopryč. Ale ten hlavní důvod byl takový, že těch vlaků jede několik. Jede buď to tenhle vlak ráno, respektive v noci, nad ránem, nebo jede vlak ve 12 hodin odpoledne, nebo jede vlak v 11 hodin večer, druhý den. A já nevím, co bych tady dělal celý den, protože mám ubytování jenom do zítra a nechce se mi platit druhý den, protože tady prostě nemám žádný plán. A zároveň se mi nechce strávit celý den ve vlaku, protože bych ztratil prostě půl dne v Bangkoku. Mám omezený čas, mám zase pak nějaký další plány, takže tohle jsem si vyhodnotil jako nejlepší volbu, že budu dopoledne v Bangkoku, stihnu tam své věci, co mám domluvený, stihnu tam natočit nějaký videa, co chci, a pak se můžu zase vrátit na Pattaju a pokračovat ve svém původním plánu a všechno takhle jednoduše stihnout. Takže doufám, že jsem to objasnil trošku, že se nebudete říkat, že jsem totální blázen. A já si teda objednám taxíka, asi pojedeme autem, protože furt trošku poprchává a já s taškou úplně na motorce nechci jet, je docela těžká. Vzal jsem si tam nějaký vody ještě na cestu a myslím si, že by to nebylo úplně bezpečný a pohodlný. Takhle vypadá nádraží. ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมพรได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 และ 46 รับส่งท่านผู้โดยสารเพิ่ม Já jsem udělal začátečnickou chybu a koupil jsem si jízdenku přes zprostředkovatele. Takže já vlastně jedu za cenu té nejlepší třídy vlakem nejhorší třídy a můžeme říct, že to je nejdražší třetí třída v Thajsku. Takže jsem na sebe trošku naštvaný za tuhle chybu. Vždycky si říkám, že mě nikdo už jako napálit nemůže. Samozřejmě každý se může nechat napálit a chybama se člověk učí. Od toho ty chyby děláme, abychom je už nikdy znova neudělali. Jinak teda, co se týče cesty, tak je to 430 km mezi Chumponem a Bangkokem, respektive hlavním nádražím v Bangkoku. Jedeme na Bang Sue Grand Station v Bangkoku, pojedeme 8,5 hodiny a férová cena by měla být okolo 300 bátů. Já jsem zaplatil skoro 800, ale to vůbec nevadí. Jak jsem říkal, chybama se člověk učí, podruhé to už neudělám, už vím, kde si mám kupovat jízdenky. Samozřejmě nekupujte jízdenky na stránkách, které jsou v angličtině a ukazují vám ceny v dolarech. To nikdy nebude ta správná a férová cena, co máte zaplatit. V tomhle vlaku samozřejmě nebude žádná klimatizace, budou tam jenom větráky a otevřený okna, což znamená,
že tam bude horký vzduch, asi hodně prachu, možná nějaký komáři, nějaký hmyz, takže já si beru na sebe ponožky, dlouhý kalhoty a dlouhý triko. Uvidíme, kdo s náma pojede. Většinu by samozřejmě měli tvořit Tajci, rodiny s dětma, dělníci, studenti. A já se těším, že to bude zase další taková autentická zkušenost z Tajska, že uvidím nějaké věci, co jsem ještě neviděl a že můj zážitek přebije můj zlobu sám na sebe za to, jakou jsem udělal chybu a nechal jsem se napálit turistickou stránkou, která přeprodává lístky. Vypadá to, že máme cca 20 minut zpoždění. Jestli to chápu dobře tady z té cedule. Ale asi jo. No, takhle tady lidi čekají na vlak. Náš vlak má asi 30 minut zpoždění. Ale teď už nás vyzývají, abychom šli na nástupiště číslo 2. Hrozně prší, takže moc se mi nechce vylejzat. Musím zjistit, tady nástupiště je číslo 2. Tohle vypadá, že je 1. Takže jdeme na 2. Vlak stále nikde. Je to horší než v Česku. Samý zpoždění. Takže lidi necestují na lehko v Thajsku. Jestli si tohle všechno berou sebou, tak je to docela zajímavý. Četl jsem, že tam není omezení na kufry a na batožinu tady do té třídy. Ale jestli se někdo vezme tohle, tak je fakt frajer. Tenhle kus světla se přibližuje, je můj vlak. Takže hurá na cestu konečně. Jenom půlhodinový zpoždění, to nic není. Můj vůz by měl mít číslo 11 a sedadlo číslo 30. Tohle je 2. třída. Tohle je 3. třída. Číslo 9. Číslo 10. Dřevěný sedačky tady nakonec nejsou. Vypadá to líp, než jsem předpokládal, ale žádný luxus to teda taky není. Vydal jsem se vlakem číslo 170, který je na thajské jižní trase. Je to zároveň jeden z nejdelších vlakových spojů v Thajsku vůbec a výchozí stanice má v provincii Jala. Je to provincie s nejjižnějším bodem Thajska a zároveň provincie, která hraničí s Malajsií. Cílová stanice tady té trasy je v Bangkoku, na nádraží Bang Sue, na hlavním nádraží Bangkoku a tenhle vlak projíždí přes 46 stanic. Z těch zajímavějších to jsou třeba Hua Hin, Phetchaburi, Nakhon Pathom. Taková zajímavost o Chumponu, o stanici,
ze který jsem vyrážel já, tak je, že je to hodně historická stanice a všechny vlaky, které jezdily na naftu a jeli přes Šumpon právě dál na jih. Jak jsem ji říkal, Šumpon je braný jako taková brána do jižního Thajska, tak museli zastavovat všechny vlaky, co projížděli dál na jih Thajska, tak museli v Šumponu zastavovat, aby tam doplnili palivo. Byla to hodně důležitá diesel stanice a co jsem našel, tak byla používaná už Japoncema za války. Co se týče celkové jízdy, nějakého interiéru, atmosféry toho vlaku, tak si myslím, že to mohlo být horší. Čekal jsem, že tam budou dřevěné sedačky, nakonec tam byly teda tady ty modrý špinavý. Záchody nebyly zas tak hrozný, jak jsem si myslel, takže to výrazně předčilo moje očekávání. Co bylo nepříjemný, byl zápach asi. Hodně lidí tam bylo na boso, hodně lidí bylo spocených, jeli dlouho, ten vlak jede 20 hodin úplně z jihu až do Bangkoku, takže ty lidi tam byli fakt celý den některý. Bylo tam zaprášeno, byly otevřený okýnka, to znamená, že v noci mi byla docela i zima, i přesto, že tam nebyla klimatizace. A takový doporučení, jestli někdo pojedete tady tím vlakem, tak si určitě vemte AirPody, protože v tom vlaku je neskutečný hluk. A když jsem si ty AirPody sundal, tak bych asi neusnul. Jinak krajina úplně nádherná, ty výhledy, co vám ta trasa nabízí, jsou úplně k nezaplacení. Jedete vlastně od pobřežních oblastí Šumponu přes rýžový pole, vesnice, lesy až do Bangkoku. Myslím si, že nejkrásnější výhledy jsou asi při východu a západu. Pak další taková zajímavost, v tomhle vlaku jsou prodavači, respektive prodejci jídla, který jsem bohužel nestihl natočit, protože jsem byl fakt unavený a asi jsem mi usnul na chvilku, ale pravidelně procházejí skrz vagóny a nosejí košíky plný místních specialit, nabízejí vám rejži, smažený nudle, sušený maso, místní nějaký sladkosti, všechno za docela přijatelné ceny, řekl bych, že to bylo 30, 40, 50 bátů a je to asi super příležitost tak ochutnat něco autentického, thajského a možná i natočit zajímavý záběry. Já jsem to bohužel nestihl, ale byl jsem fakt unavený, takže za to se fakt omlouvám, bylo to prostě v brzkých ranních hodinách, potom co já jsem vůbec nespal. Ale celkově bych řekl, že to je asi nezapomenutelný zážitek pro všechny milovníky takového autentického low-cost cestování, kdy vy vlastně chcete skloubit příjemný s užitečným, takže ušetříte nějaký peníze a zároveň poznáte něco z toho, jak ty lidi tady opravdu žijou. Je to trošku jiná zkušenost, než být zavřený někde v rezortu. A tady už můžete vidět, že jsme na předměstí Bangkoku a pomalu se blížíme do cílové stanice. Bylo to fakt dlouhý, nevím, jestli bych to absolvoval ještě někdy znovu, ale zážitek to byl fakt silný a asi si to budu pamatovat hodně dlouho, budu z toho žít hodně dlouho. Přijíždíme na hlavní zastávku v Bangkoku. Vítejte v Bangkoku. Po dlouhý 8hodinový cestě jsme konečně dorazili. Bylo to dlouhý, ale nějakým způsobem to docela uteklo. Musím říct, že cesta touhle třetí třídou
je fakt nezapomenutelný zážitek. Určitě bych to všem doporučil. Není to úplně nejrychlejší způsob, není to úplně nejkomfortnější způsob, jak se dostat do Bangkoku Tihu, ale o to víc uvidíte zajímavých věcí po cestě. Zase na druhou stranu je to nejlevnější způsob, takže dokážu si představit, že někteří baťuškáři to třeba ocení. Nevím, jestli bych to absolvoval znovu, možná jo, možná v kratší dobu, těch 8 hodin bylo fakt tak akorát. Tohle je hlavní nádraží v Bangkoku, jmenuje se Bangsu a funguje teprve od ledna 2023. Tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že jste si užili společně cestu vlakem se mnou, že se vám to líbilo. Jestli se vám to líbilo, tak určitě dejte like za odvahu mojí, protože to nebyla ta nejpříjemnější cesta, kterou jsem se mohl zvolit, mohl jsem letět, mohl jsem si koupit lepší třídu. Jestli vás něco zajímá, napište mi do komentářů, dejte mi odběr, ať vám neunikne žádný moje dobrodružství a vidíme se příště, tak ahoj.